Dobrý den, vítejte u městských zpráv. O víkendu se v Uherském Hradišti uskutečnil druhý ročník srazu youtuberů. Zábavný program probíhal v kině Hvězda. Mezi hosty byli účastníci minulého ročníku, ale i nové tváře, jako byl třeba Marvex. Sraz youtuberů, nad kterým převzal záštitu starosta města Stanislav Blaha, se opět po roce vrátil do kina Hvězda. Na organizaci druhého ročníku se podíleli taky členové školního parlamentu. Řekla bych, že to tady probíhá jakože skvěle. No, dětí je tu hodně a jsou tu i starší generace, což mě docela překvapilo, protože jsou ti youtuberi spíš pro mladší děti. Prostory kina Hvězda patřily více než 300 malým návštěvníkům, které na akci přilákali hlavně lidé známí z kanálu YouTube. Přišel jsem tady kvůli youtuberům a můj nejoblíbenější je Porty, Handys a Oli. Mně se na jejich videí líbí hlavně, že jsou herní. O počítačových hrách byla akce taky. V předsálí kina Hvězda nechyběla herna, kde frčel třeba Minecraft. Strategická hra odehrávající se v otevřeném světě, který hráči nabízí neomezenou svobodu. Hernímu fantazi prostoru se ve svých videích věnuje taky youtuber Marvex. Já využívám toho, že někdo už vyfantazíroval něco, nějaký minihry, nějaký konkrétní dodatky do toho Minecraftu a natáčím právě to, což lidi baví s mým komentářem. O tom se mohl přesvědčit i na srazu, kde o něj fanoušci projevovali velký zájem. To byl i jeden z hlavních důvodů, proč přijal pozvání. Tak já jsem tady hlavně proto, abych se podíval na ty své fanoušky, abych si s ním pokecal, hodil fotku, abych se mu mohl podepsat, protože ten vykouzlí úsměv na tváři a to je to nejlepší, co může youtuber vidět takhle na akci. Asi. Důležitou výbavou každého fanouška proto bylo pero, podpisová karta, mobil a někteří se nebáli ani kamery. Celou akci si dokumentoval Michal, který přijel hlavně kvůli youtuberům Nakaši, Tomovi a Handysovi. Zkouším natáčet, ale moc mi to nejde, na YouTube to radši nedávám, protože to by dopadlo špatně. I přesto natáčel celé dění, třeba jednotlivé talk show, srandičky na pódiu nebo proměnu, která byla v rukou studentek z místní střední odborné školy oboru kadeřnice a kosmetička. Akce se setkala s velkým zájmem. Organizátoři proto chtějí uspořádat sraz youtuberů i v příštím roce. Nadace Synod opět rozdávala finance v rámci svých pravidelných grantů. Více než 2 miliony putovaly do oblasti školství a zájmové činnosti. Granty nadace Synod pomáhají v regionu už dlouhá léta a zájemců je každoročně dostatek. Tentokrát více než 2 miliony putovaly do oblasti školství a zájmové činnosti. Mezi obdarovanými jsou každoročně mateřské, základní a střední školy, domy dětí a mládeže nebo základní umělecké školy z celého Zlínského kraje. Vzhledem k tomu, co vidím, co se teď děje s různýma školníma zákonama, nebo školskýma, kde jsou samé restrikce, povinnosti, byrokracie, tak pokládám úplně za nutné za prvé pomáhat školství, ale za druhé i v té legislativní části musíme zabojovat. Jen z místních škol a organizací si pro granty přišlo téměř 30 zástupců. Mezi obdarovanými bylo třeba Centrum Akropolis, Základní škola UNESCO, Sportovní nebo Větrná. 10 000 korun obdržela taky Kunovická základní škola Upálenice. Použijeme na to, abychom snížili dětem náklady na náš letní tábor, který pořádáme pravidelně. Pokud pořádá tábor škola, tak mají rodiče záruku v tom, že vědí, komu dávají děti. A my vlastně fungujeme tak, že sotva skončí jeden tábor, tak ten druhý je vyprodaný. Nadace Synod finanční prostředky poskytla taky na vybudování expozice ptáků, dravců a sov, která vznikne ve Velkých Karlovicích. Na vzniku se bude podílet stanice ochrany fauny z nedalekého Hluku, která provedla odchyt poštolek z kostela svatého Františka Xaverského v Uherském Hradišti. Ty my jsme vlastně vzali proto, aby jsme je zachránili, protože jakmile oni tam začali pracovat, tak ty poštolky odletí. Přesto jsme udělali experiment, že jsme tam jednu nechali, kdyby náhodou neodletěli, ať si uvyhnízdí. 40 000, které občanské sdružení dostalo, napomůže k záchraně dalších ptačích životů. Během své téměř 17-leté existence už nadace Synod podpořila projekty stovkami milionů korun. Základní škola za alejí připravila největší kulturní akci celého školního roku. Šlo o zahradní slavnost, v jejímž dvouhodinovém programu se představili žáci všech tříd. Areál základní školy za alejí se v pátek v podvečer zaplnil návštěvníky, kteří se přišli podívat na zahradní slavnost. Ta se koná pravidelně jednou za dva roky a na pódiu se představí žáci všech tříd. Letošní vystoupení měla společné téma, kterým byla cesta časem.
je vlastně zrozené v žákovském parlamentu, kdy děti z žákovského parlamentu přenáší ze třídy jejich návrhy a potom ten návrh, který získává nejvíc hlasů, vlastně tak potom to téma se zvolí podle těch návrhů. Na výběru tématu se podílela i Sandra Duvková z 9. třídy, která se představila společně se spolužáky hned v několika číslech. Ve scénce o Kleopatře a Cezarovi odtančila polonézu a choreografii na Michaela Jacksona. Moc se těším, je to super, děcka jsou připravené a tě taky se těší všechny. Největší kulturní akce školy nabídla 28 hudebních, tanečních, divadelních nebo sportovních vystoupení. Celý program trval 2 hodiny. Zaplněný venkovní areál tak žil téměř do 9. hodiny večerní. A máme tolik tříd, že snad budeme zvažovat, jestli nedělat jeden rok liché třídy a druhý rok sudé třídy vystoupení, protože už je to opravdu hodně. Vyvrcholením celého programu byl koncert Adama Mišíka, který škola získala jako sponzorský dar. Vystoupení přilákalo více než 500 dětí a na závěr nechyběla autogramiáda. Dnešní zprávy z Uherského Hradiště jsou u konce. Ty další už ale připravujeme, tak si je nenechejte ujít. Na viděnou.